Tak pojďme se podívat na web Quadra.sk. Okay, zřejmě firma, která zabývá prodejem tiskáren a příslušenství, jestli tomu rozumím dobře, obchod, servis. Líbí se mi, hned tady na mě kouká e-mail a telefon, to je super. Nevím, jestli se zaměřou jenom na Slovensko nebo i na jiné země, případně bych tady doplnil před volbou. Srolujem dolů, trošku tady vidím černý prázdný místo, adresa, tady bych dal nějaký kontakt, e-mail, telefon, ať to je komplexní víc. O firmě, možná bych to přehodil, o firmě hodil blíž ke kontaktům a produkty, servis posunul doleva. Podíváme se na produkty. Tady teda máme nějaký značky. Tak já si to rozkliknu. Se mě to někam odkazuje. Trhačky. Zakraté rozcestníku. Zřízení. Už ho tady vidím. Tady vidím nějaké obrázky. Hezký. Možná přidání sociálních sítí. Vlastně vidím to v detailu, to je celkem hezký. Nevím, kolik to stojí. To by mě asi zajímalo. Tady si taky kliknu. I mám úplnou specifikaci v angličtině. No tak možná by stálo za to přeložit. Otevírá se mi to ve stejném okně, což asi nechci. Dokonce vidím tady, že to je na jiný adrese. das.com. Je to přímo, takže já musím jít zpátky a jsem na Quadra.sk. Domluvte se případně s dodavatelem a uploadujte tohleto PDF na vlastní web hosting, ať zbytečně nesměrujete zákazníky někam jinam mimo svůj web. Určitě mě zajímá cena. Nebo případně cena na dotaz, formulář, nějakou příjemnou, rychlou cestou. Položte dotaz, zeptejte se, něco takového. Tohle je spíš jako nějaký katalog bez cen, což dneska úplně si myslím nemá smysl. Budu vás porovnávat s konkurencí, dohledaj si podle názvu produktu na konkurenčních stránkách. Zkuste tam něco dát, aby vás mohli hned kontaktovat a vy jste měli informace o klientovi. OK, mám tady servis. Jo, trošku dvojmo, to se mi úplně nelíbí, tohle. Jsem trošku zmatený. OK, mám tady nějaký certifikáty. Dobrá, moc se v tom nevyznám, ale vypadá to dobře. Kontakt. To je zajímavá záložka. Takže mám tady nějakou mapu. Asi kliknu. A jsem zase na Google. A jsem ve stejném okně. Udělejte otevírání v novém okně, ať nemusím tady mačkat zase zpátky zpět na prohlížeči a neopouštím vaše stránky. Odeslat e-mail. Dobré. Tohle se mi líbí. Líbí se mi IBAN Swift, takže asi máte zahraniční klientelu, nejenom Slovensko. Takže nevím, jestli tato předvolba bude fungovat pro všechny státy. Jo. Web je jinak rychlej, má tady teda ty záložky. Jo, v pořádku, to funguje dobře. Tohle se mi líbí. Co mi tady chybí, tak je
tak jsou ceny. Tak jsou ceny nebo nějaký kontaktní formulář. Jediný kontaktní formulář je tady v záložce kontakt. Nikde jinde není. Takže určitě přidejte, doplňte zápatí. A chci proklikávat obrázky. Myslím si, že nejenom já nasete, když tak nějakou heatmapu a uvidíte, že tam lidi klikají. Nejenom na víc, ale i na obrázky. Dávejte proklikávací obrázky. Tady ho máte proklikávací, to je super. Obchod. Dobré. Možná teda doleďte tady tenhle ten rámec. Přidejte tam případně. Tady můžou být vždycky kontakty, to v tom není problém. Tady jako máte tady. Tohle to přidejte to tam případně. Tyhle ty kontakty, ať vás vždycky můžu kontaktovat. Tím nic neskazíte. A video. Super, líbí se mi. Nevím, jestli úplně všichni se rolujou až tam. Možná na místo banneru. Jenom tak uvažu, kam by se to mohlo vměstnat, to video. Ty videa jsou dobrý. Takže rozhodně co nejdřív buď přidejte ceny, nebo navažte na kontaktní formuláře.